Základní myšlenka je, že Slunce a Měsíc jsou v silovém poli plazmy, klenbě, která má jinou hustotu než vzduch pod ní. Klenba je v určitých ohledech jako oděv nebo stan a v jiných ohledech je sklovitá a tvrdá. Pokud ano, pak jakýkoliv jev, který vidíte na obloze, může být znovu vytvořen lámáním světla skrze tvar toroidální kupole. Například denní světlo znovu vytvořené pomocí tvaru kupole. Všimněte si barev při západu a východu slunce kolem okraje. Pokročilé vzory denního světla. Dráhy hvězd s dvěma rotačními body. Opět lze jakýkoliv jev, který vidíme, znovu vytvořit pomocí lomu přes kupoli. Všimněte si rovné dělící čáry na rovníku. Jo, to je ono. Dva rotační kruhy. Každá kupole láme světlo osobně pro každého člověka na zemi jako duha. Halové jevy, znovu pomocí tvaru kupole. Chcete více polárních září? Vyvrtal jsem trichtýřovitý tvar do skleněné kupole. Použil jsem diamantový vrták ve tvaru kužele. Polární záře je viditelná přes základnu toroidu. Všimněte si zeleného a fialového světla kolem trichtýře. Cokoliv, co vidíte na obloze, tedy jakýkoliv jev jako duhy, zelené záblesky, západy slunce. Dokonce i měsíční zatmění se dá vytvořit pomocí lomu světla v kopuli. Použil jsem mísu, abych mohl přidat mléko a simulovat prachové částice. A jak se dalo očekávat, dostal jsem červený kruh naproti slunci, stejně jako při měsíčním zatmění. Toto je téměř stejné vysvětlení, které používá Globus, avšak jsem byl schopen tento efekt dosáhnout použitím tvaru kopule, ne globu. Pokud má někdo otázky ohledně jevů na obloze, plochá země a její klenba s refrakcí, z nichž některé mohou být magnetickým ohybem světla, virtuálně replikuje vše, co vidíme. Kupolovitý tvar s prázdným prostorem na severu, jak se píše v knize Job.